V LoLku se momentálně nachází 4 dárkyni. Jeden z nich zaujímá pozici na topu, další v jungli, třetí na midu a čtvrtý na ADC. Co ale ten poslední, pátý dárkin? Logika nám všem určitě říká, že by to měl být support. No, a dobrou zprávou je, že přímo v lore LoLka existuje dárkinka jménem Zolány, která je podle příběhu léčitelka, ale hlavně patří do kánon univerza. Žádná vymyšlená blbost z kartiček, ale starý, dobrý, nefalšovaný dárkin, který se jako jediný řadí mezi ty ostatní 4, které už známe. V Runeterra univerzu existuje celkem dost postav, které mají slušný potenciál se někdy dostat do hry. A dle mého skromného názoru, zrovna Zolány má z nich největší šanci se tam skutečně někdy dostat. Toto video dalo opravdu hodně práce, takže tam nahoďte ten like. Teď si tedy v rychlosti pojďme projít její základní příběh, po čemž bude následovat delší povídka o Zolány, bohyně bez tváře. Zolány byla dcerou léčitele. Její narození se shodovalo s příznivým slunečním cyklem a přítomností předchozí inkarnace aspektu ochránce. V té době se mágové Ikácie začaly bouřit proti Šurimně a používali prázdnotu jako zbraň. Zolány následovala cestu svých rodičů a stala se léčitelkou a snažila se zachránit co nejvíce životů pomocí starověké hemomancie, také známé jako magie krve. Když viděla na vlastní oči utrpení, které válka přinesla, vyslovila se proti ní a povolala vedení Šurimy k odpovědnosti za vedení nesmyslných válek. Zatímco šurimský císař by pravděpodobně zabránil jejímu rituálu vyzdvižení, kněží slunečního disku ji považovali za hodnou vzestupu. Zolány úspěšně dokončila obřad vyzdvižení a stala se mocnou boží válečnicí. Když vyzdvižení bojovali proti prázdnotě, postupně je pohlcovalo šílenství, až se nakonec obrátili i proti sobě. Zolány nebyla výjimkou a kdysi benevolentní léčitelka začala využívat její krvavou magii, aby donutila ostatní dárkiny do jejího otroctví. Věřila, že jediný způsob, jak ukončit nesmyslné války, je násilně sjednotit celý svět pod její kontrolu. Soudě dle jejich interakcí s kartiček se dá říct, že Zolány má sadistické potěšení z podbaňování ostatních dárkinů a potom, co je ovládne, je nutí opakovat její mantru. Peace through servitude. Takže ji všichni dárkyni nenávidí, ale ti nejsilnější z nich, jako třeba Aatrox, byli schopni odolat Zolánině kontrole a nelibě nesli její pokus vzít jim jejich svobodu. Tato zášť přerostla v hlubokou nenávist. Aatrox se dokonce snažil z historie vymazat všechny důkazy o její existenci, včetně znehodnocení její sochy v Zolanu. I přestože pravděpodobně došlo ke konfliktu mezi ní a Aatroxem, tak byli nakonec všichni zbývající dárkyni uvězněni do svých zbraní. A většina z nich pak přepravena do Ionie, kde je pečlivě schovali, podobně jako Rásta nebo Varuse. Pokud jste viděli naše video o Doranovi, tak si možná pamatujete ono místo v Ionii poseté těmi obrovskými meči. A mezi nimi se nacházela i zbraň, do které uvězněly Zolány. A právě tu, po dlouhých stoletích až tisíciletích, pozvedla Yun, žákyně mástra Yi. A tím se tedy Zolány osvobodila. Ještě jedna důležitá věc. Všechno, co jste doteď slyšeli, známe pouze z kartiček, které ve většině případů nejsou kánon. Asi už tušíte, že je tam asi tak 15 dárkinů, kteří mají všemožné tvary a velikosti. Proč by se tedy Zolány mohla dostat do LoLka? A proč by jsme ji měli brát jako kánon postavu na Runeterře? Protože jako jediná ze všech těch blbostí, co v kartičkách jsou, má svoji vlastní, docela dlouhou povídku,
která je zasazena přímo do Runetery. Není tedy pochyb o tom, že patří do hlavního univerza a jen čas nám ukáže, jestli ji za nějaký ten rok přidají i do LoLka jako Darkinskou léčitelku. Jestli jste si ještě nevšimli, jak dlouhé tohle video je, tak to hned udělejte a hned potom zmáčkněte tlačítko like a taky tlačítko subscribe. Díky. Následující příběh se jmenuje Bohyně bez tváře a zpracovali jsme ho pro vás úplně celý. Zdá se, že nynější šurimský lid nemá ani nejmenší tušení o tom, že Zolány kdysi byla Darkinem a uctívají ji nade vše jako svou záhadnou bohyni. Její tvář pro ně skýtá nekonečnou hádanku a dokonce ji respektují natolik, že se rozhodli opravit její obrovskou sochu. K čemu ale nakonec dospějí a jaký osud je čeká, se dozvíte ve videu. Dívám se na toho červa, jak se kroutí, aby vylezl z písku. Jeho vějířovitá hlava se kýve ze strany na stranu, zatímco ochutnává vzduch a cítí džbán s vodou, který mám vedle sebe mezi hromadou svitků, kostěných hrotů na psaní a kalamářů s inkoustem. Ta voda je 2 dny stará, plná prachu ze studny, která je většinu času zcela vyschlá. Ale tomu červovi to bude jedno. Obdivuju jeho odvahu, že se vydal ze svého domova pod zemí a objevil se před tvorem, který je 100krát, ne-li 1000krát větší než on. Určitě musí vědět, že bych ho dokázal rozdrtit svou nohou v sandálu, ale vůbec se mě nebojí. Objevuje se jako vlastenký jazyk, zatímco červ pomalu leze dírou v ošoupaném koberci, který pokrývá podlahu mého skromného příbytku. Ten koberec byl poslední dárek od mé matky, než jsem odešel z Kenetetu, co by kamenický učedník pod vedením arcizednářky Núrie. Už když jsem byl mladý, můj s dlátem, rašplí a pilníkem byl proslulý a vynesl mi první místo na každoroční hostině vyzdvižených, kde jsem vytesal setačinu podobiznu. Rovněž přilákal pozornost arcizednářky, jejíž skvělé řezby zdobily ryté průčelí hedvábného paláce Magie Tsadia v Nashramae i chrám slunce v Belzúnu. Někteří říkají, že dokonce sochala podobizny slavných mužů a žen v zámořském městě, jehož ulice byly dlážděné zlatem a kde velké magické stroje dokázaly odvést práci za 10 silných mužů. Nevím, jestli těm druhým příběhům skutečně věřím, protože Núria nikdy nemluví o práci, kterou vykonala mimo písky Šurimy. Jasně si vzpomínám na okamžik, kdy zvedla mou sošku, ačkoliv už se to stalo skoro před 20 lety. Na základě čeho ses rozhodl, jak bude vypadat královna božích válečníků? Zeptala se a její hlas tehdy ještě nebyl oslaben lety a její plíce nebyly spustošeny prachem z jejího velkého díla. Žádnou opravdovou podobu se taky nikdy nikdo neobjevil. Na tuto otázku jsem byl připraven a přednesl jsem pečlivě naučenou odpověď. Zdálo se mi o ní, řekl jsem s mladickou upřímností. Zdálo se mi, jak vede poslední výpad a ještě předtím, než jsem se probudil, se ke mně otočila a zapadající slunce jí dělalo svatozář kolem hlavy. Dobrá odpověď, mladíku, řekla. Ale já tuhle tvář náhodou poznávám. Jestli se nepletu, tohle je písečná pana, která pracuje pro Benidu Marach. Zrudl jsem, neboť jsem byl přistižen při lži. Ale arcizednářka se jen zasmála a řekla. Rozpaky nejsou na místě, chlapče. Nejsi první umělec, který svou milenku použil jako model. Otáčela si mou sošku v rukou sem a tam. Konečky prstů přijížděla kámen a přikyvovala, zatímco posuzovala mou práci a podle všeho seznala, že je dobrá. Jak by se ti líbilo stát se mým učedníkem? Zeptala se. Druhého dne
jsem odešel z Kenetetu a následoval arcizednářku přes severní oblast Saikalík do Zolanu, kde čekala bohyně bez tváře. Nalévám trošku vody na zem poblíž červa, natěž si kolem pasu připnu pásek s nástroji. Visí mi volně kolem boku a já se bojím, že budu muset šídlem do pásku udělat další dírku. Jídla nemáme moc, ale pokud kolem nás neprojdou obchodní karavany, občas si skromné zásoby musíme přísně dávkovat i několik týdnů. Nechávám červa, který se šťastně kroutí ve své malé loužičce a těší mě, že jsem mu dokázal pomoci přežít. Každý živý tvor si zaslouží šanci na život. Připomnělo mi to tu žebravou kazatelku, která naším městem procházela loni a řekla mi, že i ti nejdrobnější tvorové jsou součástí plánu velké splétačky. Zajímalo by mě, co se s ní stalo, protože se zdálo, že má hodně na spěch. Pouštím jí i červa z hlavy, vyjdu ven a pocítím denní žár, přestože slunce ještě úplně nevyšlo. Nebesa jsou blankitně modrá a nad hlavou se stále třpití pár hvězd v příjemných vzorcích. Závan chladného vzduchu rozvíří kamenný prach, který se ve hravých spirálách vznáší ulicí. Vítr nese pach něčeho odporného, asi jako zkaženého masa či žluklého mléka, a mě napadá, jestli někde opodál neleží nějaké mrtvé zvíře. Zdejší půda je kamenitá a povětšinou nehostinná, ale jsou tu známky toho, že kdysi byla hojná a úrodná. Pěstovaly se zde plodiny a pásla zvířata. Šunimská poušť není ani zdaleka ta pustina bez života, za jakou jí má spousta cizinců. Je to živoucí ekosystém, plný květeny a zvířeny. Občas nebezpečné, občas naprosto neškodné. Naštěstí nás neobtěžují nebezpeční dravci ani banditi v Zolanu. Z části díky tomu, že jsme tak daleko, ale rovněž proto, že starší kameníci nám říkávají, že na nás dohlíží sama Zolány a chrání nás, abychom jí mohli vrátit její slávu. Práce začíná brzy a zástupy zívajících zednářů už kráčejí k velkému útesu, aby tam vykonávali své přiřazené úkoly. Vyměňujeme si ranní pozdravy, načež se rozcházíme každý za svými povinnostmi kolem té velké sochy či přímo na ní. A přestože ji posledních 20 let vídám každý den, pořád mi dokáže vyrazit dech. Ta skála zpříma stoupá ze strmého svahu jako mohutná věž z okrového kamene, zvrstvená větrem ošlehanými a jako nůž ostrými výčnělky. Některé z nich jsme vytesali z útesu, aby nám dělali plátno. Jiné jsme tam nechali jako velké větrolamy, aby lépe chránili naše dílo. A že je to nějaké dílo. Socha vyzdvižené Zolány je doslova a do písmene mohutný úspěch. Odtesaných nohou po krátce zarovnaný krk měří ta socha skoro 300 metrů. Když jsem ji poprvé spatřil, byla ta socha vytesaná do útesu, téměř zašlá po staletích zanedbané péče. Kolem jdoucí poutník by si ji ani nemusel všimnout, kdyby svůj pohled až příliš obezřetně upíral na obzor. Vítr obrousil detaily sochané róby, která jí obalovala nohy. A padající kameny kdysi dávno rozbily části kaftanu, jenž jí vlál kolem rozpřažených paží jako křídla. Ale co bylo nejtragičtější, nějaká prastará rána ji rozsekla tesanou kamennou tvář, takže nebylo vůbec možné určit pravou podobu božské válečnice. Tato legenda šurimské minulosti zůstávala bez tváře bez počet staletí, ale my, kameníci ze Zolanu, jí máme konečně opět vrátit slávu. Kéž bychom se ale na té pravé tváři dokázali shodnout. Přeju vám vodu a stín, arcizednářko, říkám, zatímco šplhám na zdvižnou plošinu u úpatí útesu. Vodu a stín i tobě, Menasi, odpovídá arcizednářka Nuria, aniž by zvedla zrak. Jdeš pozdě.
tohle mi už říká každé ráno. Je to její zvyk z poslední doby, ačkoliv jsem jí nikdy nedal důvod obviňovat mě z nedochvilnosti. Hasil jsem žízeň jednoho červa, říkám. Červa? Ano, chodí ke mně každé ráno a hledá vodu. A ty mu ji dáváš? Dávám. Vrtí hlavou, ale je znát, že ta představa, že si chovám červa jako mazlíčka, ji pobavila. Natahuju krk a dívám se na vrchol sochy. Takhle blízko útesu není možné rozeznat detaily, ale až vystoupáme nahoru, uvidíme ty kamenné prvky. Ke stěně hory je jako pavučina připevněná síť lešení. To dřevo sem velmi nákladně dovezli z džunglí na východě a ze zelenějších zemí jižně od hor. Temperované železodřevěné trámy a schody vytesané do skály umožňují kameníkům vyšplhat tam, kde potřebují pracovat. Řada kladek a lan slouží jako výtah, který vede k nejvyšším částem sochy. Právě tam budeme dnes s arcizednářkou Núrií pracovat. Připraven? Ptá se. Ano. Odvazují smyčky lana, které zajišťují soustrojí výtahu, a uvolňují lano s protizávažím, aby se mohlo odmotávat z úvažiště na zdvižné plošině. Celé soustrojí se zachvěje a já počítám uzly, zatímco jedeme vzhůru, přičemž každý značí oddíl měřící 12 stop. Sedím na okraji plošiny a užívám si rostoucí pocit výšky, zatímco stoupáme. Město Zolan není velké. Je to zhluk možná 200 duší kolem kalného jezera a pásu zeleně, která poskytuje trochu stínu a čas od času i nějaké to ovoce. Život tak daleko od měst je těžký, ale to, co tady děláme, je důležitější než lidské pohodlí, které by nám zde mohlo chybět. Naše obydlí jsou dobře vyrobená, jak by se dalo čekat od společenství kameníků. Každé z nich vytvořili řemeslníci podle své povahy a stylu. Můj dům je skromný a jeho nenápadný vzhled připomíná domov mé matky v Kenetetu. Na kraji našeho města směrem ke slunci leží pracoviště plné kamenů vytesaných z útesu, spadlých balvanů a větších kusů nových ozdobných kamenných prvků, které ještě nebyly dopraveny na místo. Kdybychom zítra všichni zmizeli, zdejší řada soch, rytin a mistrovsky opracovaných kvádrů by tu zůstala jako odkaz našeho celoživotního díla. Srdce našeho města protíná široký kanál, který se klikatí od sutinami zadušeného úpatí útesu, načež mizí pod písky Sajka Lík. Celá jeho délka je posetá kamennými úlomky, ačkoliv jsem viděl obrázky, na kterých je tento kanál znázorněn plný tekoucí vody. Pokud jsou příběhy o jestřábím císaři, který obnovil prastarou Šurimu pravdivé, pak k nám přiteklo velmi málo jeho blahodárné tekutiny. Ale až opravíme bohyni bez tváře, v kanálu opět poteče léčivá voda a lidé nás budou chválit za to, že jsme sehráli svou roli v obnově tohoto kraje. Vyprávěj mi o Zolány, řekla Núria, která upírala pohled kamsi daleko. Na tohle jsem čekal a s úsměvem jsem se na ní otočil. Tohle je další zvyk, který si osvojila. Nechávala mě během stoupání recitovat historii boží válečnice. Rád jí vyhovím, protože je dobré si pamatovat, proč to děláme. Proč jsme všichni zasvětili své životy obrově tváře vyzdvižené, i když velkou část našich znalostí tvoří jen útržky. Zolány prý byla dcerou jednoho léčitele. Začínám. Zavírám oči a nakláním hlavu k východu. Dítě, narozené pod aspektem ochránce při nadějné cestě slunce. Žila v dobách velkých změn v Šurimě, když válka proti těm odporným taumaturgům sotva začala a císařova vojska utrpěla drtivou porážku před hradbami Ikácie. Utrpení bylo velké a Zolány se neúnavně snažila zachránit tolik životů, kolik jen dokázala. Vystupovala proti pošetilosti císařů, kteří stále nutili sluneční kmeny válčit proti sobě.
Núria přikivuje a její oči těkají po obzoru, jako by viděla něco, co já ne. Zdá se mi to, nebo jsou její kdysi safírově modré oči nyní jaksi mléčné? Cítí, že jí zkoumám a odvrací se. Pokračuji. Říká se, že zachránila stovky, možná i tisíce životů, ale truchlila kvůli tomu, že byli zachráněni jen kvůli tomu, aby je poslali zpátky do boje. Někteří říkají, že vystoupila dokonce i proti císaři a nazvala ho válečným štváčem a krutovládcem. Podle tvého tónu soudím, že ti to nepřijde pravděpodobné, říká Núria. Kdyby vystoupila proti císaři, proč by pak později souhlasil s tím, že ji obdaří vyzdvižením? O tom, kdo povstane, aby se setkal se sluncem, nerozhodoval císař, nýbrž kněží, kteří četli znamení a mapovali běh budoucnosti v paprscích jeho zlatého světla. Bylo vzácné, aby nějaký císař vzdoroval vůli slunce. Ale nikoliv neslýchané. Rozkašlala se, neboť její plíce byly stále slabé po té horečce, která jí postihla minulou zimu. Ne, nikoliv neslýchané, říká konečně. Navzájem se až příliš snadno manipulují. Ale pokračuj, pověs mi, co se stalo Zolány, když Shurima padla. Pověs mi o tom konfliktu, který následoval. Tuhle část příběhu jsem nikdy vyprávět nemusel. Vždycky jsme dorazili do cíle dřív, než podrobnosti o Zolánině příběhu začaly být mlhavější. Ale nyní, když jsme stoupali k chybějící tváři boží válečnice, jsem neměl jinou možnost, než pokračovat. Arcizednářka si všimla mého zaváhání. Studoval si to, ne? Ano, ujistil jsem ji. Ale spousta našich svitků je neúplná anebo záměrně nejasná. Plná příběhů, které jsou očividně přehnané, nebo možná i zcela smyšlené. Vyprávěj mi to i tak. Přikývnu a snažím se spojit ty útržky, které se mi podařilo zjistit v souvislé vyprávění, ale už teď vím, že jí zklamu. Říká se, že došlo k válce, že bez jestřábího císaře Azira, který by je vedl, vypukl mezi vyzdviženou hordou velký konflikt, který podle svitků téměř roztrhal svět na kusy. Věříš tomu? Nevím, odpovídám upřímně. Historie je plná konfliktů, které mluví o hrozbách, jež by dokázaly zničit svět. A přestože jsem si jistý, že zažít je bylo příšerné, ta představa, že jsou všechny tak katastrofické, mi přijde nepravděpodobná. Možná máš pravdu, ale dlouhé plynutí let má sklony tlumit vzpomínky na oheň takových válek. Jakou část v tomto konfliktu sehrála Zolány? Neví se nic jistě, odpovídám. Našel jsem pramálo zmínek o tom, že by se účastnila válek mezi božími válečníky a těmi, kteří začali být známí a obávaní jako Darkinové. Existují nejasné odkazy na jakousi bytost jménem Tanary, která ji prosila, aby zasáhla a zachránila životy padlých. V některých verzích odmítne, ale jiní tvrdí, že se rozhodla propůjčit své léčivé nadání těm, které uznala za vhodné. Že znala nejniternější tajemství krve tak zevrubně, že dokonce dokázala přivést mrtvé zpátky k životu. Poslední příběh vypráví o tom, jak naštvala toho nejkrutějšího z Darkinů, který jí zasadil osudovou ránu, po níž se skrývala řadu staletí. Núria toho o Zolány ví mnohem víc než já, ale ráda poslouchá moje vyprávění, jako by jí ty příběhy pomáhaly vrýt si je hlouběji do paměti. Popravdě si říkám, jestli její mysl nedosáhla bodu, kdy je pro ní toto opakované vyprávění každý den nové. Jestli už nezačala svůj pomalý sestup do senility. Dalších otázek jsem ušetřen, neboť výtah dorazil do cíle. Uvazujeme lana, posouváme ochranou tyč na místo,
a opatrně vykračujeme na skalnatou římsu, která se táhne okolo mohutných ramen boží válečnice bez tváře. Až budeme s prací konečně hotoví, římsa se odsekne a vyhladí, ale prozatím nám slouží jako vyhlídka. Dívám se dolů a ta hloubka se mnou nic nedělá. Představuju si, jak by Zolan vypadal, kdyby voda opět tekla. Zašlá ilustrace v knihách jednoho ze starších kameníků znázorňuje vodu, jak se valí z vrcholku útesu a padá v ladných obloucích po obou stranách velké sochy. Na tom obrázku je to malé jezero v srdci naší osady, široké a plné. Jeho voda má nádherný odstín blankitu, který se zužuje, dokud se z něj nestane řeka, jež teče do Šurimy. Mám naději, že pokud dokážeme vyvěštit pravou tvář Zolány, ta řeka opět poteče. Doufám, že tu vodu brzo uvidíme. Ať už mám omysl arcizednářky Núrie jakékoliv obavy, ze svých dovedností s nástroj svého řemesla nestratila vůbec nic. Její ruce jsou možná opálené a mozolnaté po letech provozování svého umění, ale co se týče obrábění kamene, jsou hladné jako žádné jiné. Děláme poslední úpravy límce a vrstvíme hlubší záhyby, které budou vrhat stín, jenž bude vidět ze země. Je to přelud, starý kamenický trik, který mě naučila hned první den, kdy jsem začal pracovat na této skále na útesu. Dnešní práce jsou vhodnější spíš pro tovaryše, než pro zkušenou kamenici, jako je Núria. Ale mám pocit, že dneska potřebuje pracovat rukama. Být blízko kamení. Zbývá už jen vyřídit tvář sochy, ale jaké rysy by měla mít, to je otázka, na které se žádní z kameníků ze Zolanu nedokážou shodnout. Ta ilustrace s vodopádem je jediné vodítko, které máme, a ta tvář za ním je nezřetelná, zakrytá stříkající vodou. Každý kameník ve vesnici se pokoušel odhalit pravdu o jejím vzhledu ve snech, v pití, v modlitbě, ale dosud nedokázali dojít k dohodě. V polovině odpoledne už nemáme nic moc co dělat, a tak sedíme na okraji římsy a díváme se na zvlněný obzor. Obloha je nyní sitě azurová a na západě klesá měděný sluneční kotouč. Duny se v tom horku vlní, jako by je ze spod něco rozrývalo. V nejhlubší poušti za sebou pískoplavci nechávají sytící brázdy, ale tady je na ně podloží příliš blízko povrchu, takže jen málo kdy spatříme gejzíry písku, které značí jejich cestu. Jak myslíš, že bude dneska probíhat porada? Ptá se arcizednářka, čímž mě vytrhla z myšlenek. Hádám, že asi stejně jako ty ostatní. Starší Buraj prý věří, že už skoro vymyslel podobu, na které bychom se mohli všichni shodnout. To jste říkala už minulý měsíc o návratu zednáře Ulantora. Vážně? Ano, a předtím o návratu mistra Regoumy. Ach ano, to jsem říkala, že? O důvod víc, aby dnešní večerní porada byla jiná. Jak to myslíte? Ukážu starším tohle, říká Núria, která ze své roby vytahuje složený svitek a podává mi ho. Co to je? Ptám se a skoro se zdráhám si ho vzít. Jen se podívej, napádá mě. Pak pochopíš. Beru si svitek a váhavě ho rozbaluju. Vypoulím oči, když spatřím skicu, kterou načrtla uhlem. Kdyby ji k sobě nepovolal kámen, Núria by se téměř jistě mohla stát jednou z nejlepších malířek v Šurimě. Nakreslila tvář, která se vymykala jakémukoliv srovnání. Hybridní skloubení nelidského a dokonalého. V temných kalužích očí, zahalených v kápy, se zračí hluboká moudrost, nekonečný soucit, ale zároveň i schopnost páchat smrtící násilí, které se přirozeně nachází v každém z božích válečníků. Je to neuvěřitelné. Jak jste to dokázala? Napadlo mě to ve snu, říká s potutelným úsměvem,
který jí s větrem ošlehané tváře ubírá desítky let. Stejně jako tebe, s tou tvou sochou se taky, pamatuješ? Ale já jsem lhal. Tohle je vážně vyzdvižená Zolány? Nuria pokrčí rameny. Může být. Co to znamená? Povzdechne a já spatřím daň, kterou si roky vybrali na této geniální ženě. Tuhost jejich prstů, únava hluboko v kostech a ano, když se podívám pozorněji, rostoucí mlha v jejich očích. Otočí hlavou, aby se podívala na zízvenou skálu v místě, kde by měla být tvář vyzdvižené. Tohle bude moje poslední socha, říká Nuria. Mám v srdci nemoc. Měla ji moje matka a před ní moje matka. Jsem starší než oni, když zemřeli, takže budu mít štěstí, když se dožiju konce roku. Nemám v úmyslu odejít dřív, než bude moje největší dílo hotové. Ale je to skutečné? Ptám se. Pokud to starší přijmou a my to vytesáme, bude to skutečné? Bere si obrázek zpátky. Její tvář prozrazuje, že jsem jí zklamal a dívá se dolů na šedohnědé jezero. Chci prostě vidět téct modrou vodu, říká. Naposledy. Ležím na posteli, ale spánek se mi vyhýbá. Dívám se, jak světlo měsíce postupuje přes koberec od mé matky, zatímco osamělé noční hodiny plynou, aniž by starší dospěli k dohodě. Hlasy, které se ozývají z kamenické síně, jsou stejně hlučné, jako když porada začala, ale já mám podezření, že už vím, jaký bude výsledek. Úcta vůči arcizednářce Nurii má v našem společenství velký vliv a její kresba je velkolepější než kterákoliv, kterou kdo starším dosud ukázal. Věřím, že ji přijmou jako pravou podobu, protože je zázračná. Přijmou ji, protože ta nevědomost už je unavuje. Všichni chceme, aby bylo dílo dokončeno ještě za našeho života. Chceme vědět, že tvář bohyně, která na nás celé ty roky dohlíží, bude konečně hotová. Všichni chceme vidět, jak voda opět teče. Desítky let jsme se hašteřili a dohadovali, ale každý výklad, který jsme se kdy na Zolány pokusili použít, byl ochromen naší příliš smrtelnou útlocitností. Jak můžeme my, bytosti tak vzdálené dobám vyzdvižených, vůbec doufat, že se někdy dozvíme, jak vypadaly, anebo že si to vůbec dokážeme představit? Jsou to bytosti zrozené z moci slunce, vyzdvižené do stavu božství silami, které jsou prastaré a dokonalé. Myslet si, že by kterýkoliv z nás dokázal vystihnout jejich podobu, je tak arrogantní, že se to nedá slovy ani popsat. A já cítím, jak mi v útrobách kvůli Nurijině troufalosti kypí rozhořčení. Svírám okraj postele a v břiše mi víří silná bouře emocí. Ústa mi vyschla kvůli strachu a neklidu. Na okamžik velmi toužím potom, aby kresba arcizednářky byla skutečná, ale jak si můžu být jistý? Nabírám ze džbánu hrst vody a šplichám si ji na obličej. Chutná staře a na zubech cítím zrnka kamenného prachu. Přejíždím si jazykem po dásních a plivu štěrk zpět na zaprášenou podlahu. Strávit tolik času opracováváním kamene jen proto, abychom se na posledním kroku zastavili, protože to je pohodlné, mi přijde samo o sobě špatné. Chápu, že Nuria touží potom, aby viděla hotové dílo, než zemře, ale předkládat svou vidinu jako pravdu? Co když to veledílo zakončíme lží? Nelíbí se mi, kam tato myšlenka povede, a tak vstávám a oblékám si vlněný plášť, abych se uchránil před nočním chladem. Něco mi zakřupe pod nohou. Ten písečný červ s vějířovitými ústy mi leží mrtvý pod sandálem. Jeho sploštělé, členité tělo je matně osvíceno měsícem a moje oči se zalévají slzami.
je to jen droboučký červ, ale já cítím bolestný smutek kvůli jeho zbytečné smrti. Nadávám si za to, že truchlím kvůli mrtvému červovi, když mi do okna zašeptá vřelé povzdechnutí, jež v sobě obsahuje zvuk, který jsem neslyšel od té doby, co jsem odešel z Kennetetu. Nemůžu si být jistý, ale zní to jako trpasličí sovy, které hnízdily v nočních lesích na okraji Saika Leak a lákali hmyz svým cvakavým cvrlikáním. Vyšplhám po žebříku na střechu svého domova. Otevírám zajištěné střešní okno a i přes svůj plášť pocítím na kůži chladný noční vzduch. Stojím na ploché střeše a vím, že žádnou trpasličí sovu určitě neuvidím. Ale stejně prohledávám noční oblohu. Samozřejmě tu žádná sova není, ale když sklopím zrak, spatřím cosi mnohem divnějšího. To jezero uprostřed našeho společenství je pryč. Jeho hladina stoupá a klesá podle ročního období. Ano, ale voda tam je vždy. Nyní je pryč. Je to prostě prázdná, kamenitá pánev, jejíž odhalené břehy a dno jsou pokryté zvláštní spirálou. Jakoby voda udělala rytiny do bláta, než zmizela. Z místa, kde kdysi bylo jezero, sálá teplý vítr a já se dívám na bohyni bez tváře, vytesanou do útesu. Zolány, ukaž mi cestu. Šeptám, zatímco se skakuju ze střechy do písku a kráčím ke zmizelému jezeru. Pohled na prázdné dno mě mrazí. Ne proto, že jsme na té vodě byli závislí, ale proto, že spatřit, jak zmizela přesně v tu samou noc, kdy možná konečně poznáme Zoláninu tvář, působí významně. Klečím na okraji a prsty hladím bláto na svažujícím se břehu. Očekávám, že dno bude vlhké a poddajné, ale ono je tvrdé a lesklé. Jako glazovaný jíl poté, co se vypálí v peci. Co to mohlo udělat? Šeptám. Celé dno jezera zesklovatělo se stejnou glazovanou konzistencí. Opět slyším ten podivný zvuk, který mě vylákal z domu, jako štěbetající ptáci ve vysokých větvích palm. Zdá se, že ten zvuk pochází z prostřed dna. A já opatrně slézám jeho zvlněné svahy. Samotné dno je ploché, poseté rozbitými úlomky kamene, které sem ze zhora ledabile naházeli řemeslníci. Vidím vytesanou ruku, které chybí dva prsty, a nohu s ulomenou patou. Vidím i tváře. Některé jsou napůl zabořené do podivného skelného dna, jiné rozpůlené po celé své délce. Další vypadají, jako by se spod povrchu tlačili nahoru. Mají výraz groteskní hrůzy. Jejich ústa jsou roztažená ve skřivených grimasách. Nedokážu si představit, že by takové obludnosti vytesal některý ze zolanských kameníků, ale chápu, proč by se jich chtěli zbavit. Ty děsivé věci obcházím širokým obloukem. Měsíční světlo přebíhá po zvlněném skle pod mýma nohama a všude kolem mě rozesílá rozbité odrazy. Zdá se mi to, anebo povrch dna svítí slabou vnitřní září? Kvůli úplňku to nedokážu poznat jistě, ale když ho na chvíli zakryje mrak, najednou si jsem jistý. Ze země pulzuje slabé světlo. Chvilku mi trvá, než mi dojde, že tepe v přesné souhře s tlukotem mého vlastního srdce. Kroky mě nesou k prostředku dna, které, jak nyní vidím, je zdrojem toho světla i těch šeptajících, štěbetajících zvuků. Země v prostředku spirály je naprasklá, otevřená a velmi mírně sesutá. Směrem ven vedou tenké praskliny a jak se obrací vítr, žaludek se mi zvedne, když zachytím ten samý pach, jako dnes ráno. Je to pach otevřeného hrobu, masa a ovoce hníjícího na slunci. Udělám jeden krok zpátky, pak další. Než udělám třetí, oči se mi zúží, když spatřím dlouhý úlomek kamene,
připomínající masku vyrobenou pro nějakého obra. Měsíc vychází zpoza mraků a obnažený kamenný povrch září jako leštěný porcelán. Krása té tváře, vytesané do kamene, mi vyráží dech, neboť v jejím vzhledu se snoubí nelidský a přitažlivě moudrý výraz něčeho prastarého. Zdá se, že ty oči září moudrostí, která se zdaleka vymyká všemu, co bych si dokázal představit. A já se snažím zapamatovat si všechny rysy, protože vím, že k tomuhle objevu mě dovedla sama Zolány. Netuším, jak se stalo, že je tahle věc ponořená pod naším jezerem, a ani mě to nezajímá. Už jen to, že je tady a že se mi vyjevila právě v tuto noc, mi stačí. Poklekám vedle slabě zářícího kamene a natahuji ruku, abych se jí dotkl roztřesenými konečky prstů. Víra mě před všemi těmi lety přivedla do Zolanu a nyní se dočkala odměny. Musím přivést starší, aby viděli tenhle zázrak. Jakmile se mi ta myšlenka utvořila v hlavě, půdu uprostřed jezera rozlomí obří prasklina, jako kladivem čistě odseknutý kvádr. Části jezerního dna se propadají dovnitř, do rostoucí prolákliny. Hrabu se zpět, zatímco praskliny jsou čím dál širší. Ze zdola se hřine ten mrtvolný pach a já cítím, jak noc utichá, vítr ustupuje a hvězdy zadržují dech. Z díry uprostřed jezerního dna se cosi noří. Bledé tenké chapadlo, které mi připomíná toho červa s vějířovitými ústy v mém domě. Rychle ho následuje další a společně z hlubin táhnou pulzující členité tělo nějakého tvora. Je velký jako chrt. Jeho hebké tělo, připomínající pondravu, je zašpičetělé, vlhké a lesklé. Už jen z toho pohledu mám v ústech žlučovitou pachuť. Na povrchu hlavy se k životu probouzí spousta černých očí a jeho kůže se rozestupuje, zatímco se rozevírá kruhové ústí lemované tesáky. Z ozubeného otvoru odkapává černá krev. Když svou znetvořenou hlavu obrátí na mě, v žilách mi hrůzou začne kolovat led. Na povrch vytáhne své hmyzí tělo další tvor. Jehož podoba je stejně strašlivá jako ta první. Nepřirozené uskupení čepelnatých končetin, vlhkých zubů a chytinového krunýře. Následují další a moje mysl řve hrůzou. Ale zvuk, který vydávají ti tvorové, dokáže led v mých žilách rozpustit. Škrábu se na nohy, otáčím se a utíkám. V hlavě mi nehoří žádná jiná myšlenka než na útěk. Slyším je za sebou, tu pobíhající kakofonii ostrých drápů na skelném jezerním dně. Jejich syčící chraplavý řev se zvláštně odráží od skály. Ten zvuk nepochází z tohoto světa. Hrůzou bezdechu se šplhám po svazích prázdného jezera. Snažím se nahmatávat výčnělky a žádné nenacházím. Země je sklo, nikoliv bláto, a moje prsty jsou kluzké a strachem spocené. Odkopávám sandály a díky bosé kůži na nohou se dokážu zachytit a překulit přes okraj břehu. Škrábu se na kolena a riskuju rychlé ohlédnutí přes rameno. Dno jezera je plné těch ohýzných, štěbetavých šelem, kterých už jsou celé stovky. Rojí se. Slepé, tupé věci, které troubí a hýkají, syčí a prskají, zatímco se hřinou ze země. S každou další sekundou se jich z rozevírající se prolákliny noří další desítky. Pláču, když vidím tu porcelánovou tvář zakrytou jejich obludnými těly. Ten kámen, který teče jako vosk, jako by jejich samotná přítomnost nenáviděla její krásu. Se slzami v očích a vzlikáním, které mi trhá hrudník, se otáčím a utíkám ke kamenické síni a křičím varování z celých plic. Příšery! Utečte! Nepoznám, jestli mě někdo slyšel, ale moje bláhová touha se ohlédnout mě přišla draho. Něco ostrého a zahnutého mě sekne přes stehno a já padám jako neohrabaný slepenec končetin. Kutálím se a cítím strašný spalující žár, který se šíří z rány, zatímco mi z nohy příští krev.
Snažím se vstát, ale noha pode mnou je bezvládná. Slyším hlasy, zpanikařené, vytěšené výkřiky, když zolanští kameníci spatřili, jak se k ním valí stovky strašlivých tvorů. Někdo bije na poplašný zvon, ale k ničemu to nebude. Převracím se na záda, zatímco se jeden z těch tvorů nade mnou zvedá na zadní. Hruď má rozevřenou po celé délce a odhaluje tak masitou rudou dutinu plnou zubatých chapadel a ostnatých tesáků. Padá na mě. Zející chřtán jeho těla se mi přisává k břichu a požírá mě divokými cvakajícími zuby. Zatímco mě ta věc pohlcuje zaživa, ta agonie se vymyká veškeré fantazii. Ale já nemůžu zemřít při pohledu na tu stvůru z nočních můr. A tak z posledních sil otáčím hlavu, abych viděl vyzdviženou Zolány. Prý na nás, dohlížíš. Skoro očekávám, že mi odpoví. Ale ona nemá tvář. A tak neříká vůbec nic.